Chybělo nám takovej ten náš důraz na konci, protože Slavia nás mlila, jo, na konci, a my jsme věděli, že mají silný po stranách všechny auty, rohy a ty centry hlavně, a bohužel jsme si to nepohlídali, takže tohle to, myslím si, že asi byla velká chyba. No, strašně nás to mrzí, protože jsme fakt jako byli nastavení, že chceme to urvat, tenhle ten pohár, že chceme se odrazit od té výhry. A myslím si, že ten gól v té poslední minutě nás jako strašně mrzí. Jo, tak já jsem strašně ráda, že to tam padlo. Jako já nejsem vůbec žádný gólový hráč, takže to je pro mě úplně jako to nejvíc, co na konci sezóny jako se mohla dát. Ale škoda, že to nebyl ten vítězný gól. Je to strašný na té střídačce. Snažila jsem je holky podpořit aspoň z té střídačky. Věřila jsem nám a vůbec jako... Myslím si, že se nemáme za co stydět. Hodně těžký. První polčas jsme úplně pokazili, slušně řečeno. Hráli jsme úplně katastrofálně a byla potřeba zvýšit hlas o polčase. A druhý polčas jsme si šli za tím a věřili jsme až do poslední minuty, že ten gól můžeme dát. Druhý polčas jsme Spartu do ničeho nepustili a na penalty už je to pade na pade. A věřili jsme si. Jo, my jsme si zatím šli, stejně jako to jedno derby na Letné, kdy jsme dávali gol v 93. Teďka to myslím si, že taky bylo asi v nastaveném čase. A ty penalty už je, kdo má pevnější nervy. Věřila, už jsem se až tam ani nedojdu z posledních sil, ale Oli nás podržela, vychytala to a pak už to bylo zachovat klid a vybrat si stranu. Myslím si, že skvěle, splnili jsme vlastně všechny síle, co jsme si před sezonou dali, obhajoba double a skupinová fáze Ligy mistrů, kde se nám úplně ty zápasy tolik nepovedly, ale myslím si, že nám dali hrozně moc zkušeností a zužitkovali jsme to pak v té jarní části. Bylo to úplně skvělé, kolik lidí si našlo cestu a nebo jestli byli tady z toho okolí, a ten druhý polčas nás prostě hnali za tím golem a bylo to tak, jak jsem si přála, byli naším 12. hráčem a myslím si, že velkou zásluhu na tom, že jsme zvládli vyrovnat, mají oni. Užil jsem si ho, myslím si, jako ostatních 12 diváků tady dneska na Vlašimském stadionu, a to vyvrcholení, ty penalty, samozřejmě to je hovno nebo trop a dneska se přikonil štěstí na stranu Slávy. Samozřejmě byly některé reakce, které nás kritizovali za to, že jsme ten zápas dali sem do Vlašimi, ale dneska se ukázalo, že ten krok byl správný po těch věcech, které se staly v Praze, že prostě jsme neměli stadion, kde bychom to v finále mohli uspořádat. Tráva skvělá, diváci úžasný, oba dva týmy to kvitovali, že to tady bylo dneska, mluvil jsem s nima před zápasem na společném obědě a teď po zápase to stejné a myslím si, že to bylo důstojné vyvrcholení sezony. Tak jsem objektivně neutrální a je potřeba říct, že jsem si tak podvědomě chtěl přát, aby to skončilo penaltama, aby ty penalty rozhodly. Přeci jenom Slavia zatím šla pro Spartu asi krutý, když dostal gól v 96. minutě, ale ve druhé půli Slavia byla dominantní a ten gól byla k němu blízko a asi si to zasloužila. Je potřeba říct, že nastoupilo hodně mladých hráček, což je dobře pro celý ženský fotbal v České republice, a věřím tomu, že ty holky se těmhle zápasem budou zlepšovat a budou zkvalitňovat sebe, kluby a samozřejmě i český národní tým.